večer. Dovolte, abych vás uvítal na další přednášce na AVU v rámci cyklu Středy na AVU. Je mou milou povinností představit Huberta Guzika, historika umění, který v současnosti působí na Fakultě architektury Českého vysokého učení technického. Hubert Guzik, vidíte jeho název jeho dnešní přednášky, která v něčem bude trochu navazovat na jeho publikaci věnovanou kolektivnímu bydlení. Chtěl bych zmínit, že ten zájem o kolektivní formy bydlení u Huberta Guzika trvá a že připravil výstavu na toto téma, která se uskuteční na konci tohoto roku v Muzeu umění v Olomouci a bude doprovozena i velkým katalogem, na což se těšíme. A co se týče tématu toho dnešního povídání, ten titul či ta anotace může nabízet i zajímavou otázku, do jaké míry architekti potřebují školení či školení jakého typu. Nevím, jestli se k těmto otázkám dostaneme. Přednáška bude trvat asi hodinu a půl, poté bude čas na dotazy. Takže děkuji a předávám slovo. Děkuji, dobrý večer. Děkuji Tomáši Pospíšilovi za pozvání a ten přednáškový cyklus, on se jmenuje Jak učit dějiny a teorii moderní a současné architektury. Já se osobně domnívám, že dobrá přednáška to je taková přednáška, která nejenom aspoň trochu zaujme publikum, ale dobrá přednáška to je také přednáška, která má být přínosem pro přednášejícího, která pro toho přednášejícího bude nějakou zpětnou vazbou. A jelikož přednášející kunsthistorikové se často nebo zpravidla zároveň věnují vědeckému výzkumu, tak přínos přednášky může být například takový, že si ten kunsthistorik během přednášky ověří nějaké hypotézy, které se mu během toho výzkumu urodily. A ověří si je na živém těle, že to bude takový experiment na živém organismu. A jelikož ten experiment na živém organismu, že to zní věru ošklivě, tak radši pojďme říkat, že to je cvik s kusmy. To je takový obrat, se kterým přišel Karel Honzík, český přední funkcionalistický architekt. A on říkal, že architektura nutně potřebuje cvíky s kusmy. A že se nebude architektura vyvíjet, nebude nedokáže vůbec existovat, pokud architekti nebudou dělat cvíky s kusmy, které se jim nepovedou. To znamená, architektura nebude se vyvíjet, nebude existovat, pokud nebude zažívat prochry, pokud nebude občas myšlenkově bloudit, pokud architekti občas nešlapnou vedle prostě, či pokud se architekti budou vychýbat nějakým utopím, které jsou předem odsouzené k neúspěchu. Já o takové utopii, která byla předem odsouzena k neúspěchu, dneska budu částečně hovořit, ale také budu hovořit o těch přešlápech, které architekti si sami způsobili vlastně kolem roku 1945. Co budeme totiž dneska zkusmo cvičit? Já bych si chtěl otestovat takovou hypotézu, která se mi urodila během přednášky, nebo možná spíš otázku, která se mi během výzkumu urodila. A ta otázka zní, do jaké míry architekti po roce 1945 realizovali skutečná očekávání budoucích obyvatel nově vznikajících obytných domů. Do jaké míry je poslouchali?
Tady máme dva takové póly, jo, na takové pomyslné ose. Ten jeden pól začíná počátkem 20. století. Ten pól bychom mohli pojmenovat jako nemluvte nám do toho. To je takový přístup typický ještě stále pro secesi a ranou avantgardu, který nám může stělesnit ta chlava Gorgony, neboli architektury z fasády pavilonu Vídeňské secese od Josefa Marie Olbricha. Gorgona, žena s hady místo vlasu, na kterou kdokoliv se podívá, tak se promění v kámen. No, stejně tak, jak se měl proměnit v kámen Perseus, který bojoval s jednou z těch Gorgon, konkrétně s Medúzou. No. Nemluvte nám do toho, kdo se na nás architekty podívá, tak se promění v kámen. To je jeden pol na počátku 20. století. A tady je druhý pol, který nám může ilustrovat tento obrázek. A to je schůze nad takovým participativním obytným projektem pro obytnou čtvrť v São Paulo v Brazílii. Jo. Dnešní participace. A mě zajímá, kde na té pomyslné osy mezi nemluvte nám do toho. My, architekti, to víme lépe. A pojďme si to říct. Na druhé straně, tak kde na té pomyslné ose je česká architektura kolem roku 1950, řekněme 1945. A jak jsem k té otázce došel? A jak jsem k ní dospěl? Poměrně dlouho, jak tady zaznělo už v úvodu, poměrně dlouho jsem se zabýval tématem kolektivních domů. Ty dva hlavní české příklady kolektivních domů určitě dobře znáte. Jedna se o domy v Litvínově a Zlíně. A oni se začali stavět v roce 1946, respektive 1947, ten zlínský. A v četných odborných publikacích, které se aspoň letmo těch domů dotykají, můžete najít běžně názor, že oba ty domy jsou vlastně pokračováním a rozvinutím myšlenek československé avantgardy nebo sovětské avantgardy. A tady uvedu příklad z první knihy, kterou jsem zrovna měl po ruce. Jo. To je opravdu náhodně vybraná kniha, ale ten příklad je vlastně reprezentativní pro většinu toho, co si o kolektivních domech do té doby napsalo. Jo. A z knižky Radomíry Sedlákové 20. století české architektury. A tady se z té pasáže, která se snaží vysvětlit, proč ty domy vznikly, a dozvídáme, že to je rozvíjení československých předválečných funkcionalistických tradic a zároveň, že to je dům poučený ze všech dobových diskusí o bydlení. Z ty citace a mnoha jim podobných v jiných publikacích věnovaných avantgardní architektuře nebo funkcionalistické architektuře, jak té, která vznikla před válkou, tak té, která vznikla po válce, z mnohých těch publikací se vlastně můžeme dozvědět, že ta podoba architektury, která se postavila, ta architektura, která vznikla, ona vznikla v takové podobě, protože to je vlastně výsledek nějakého profesního diskurzu, jeho kontinuity, a že architektura vzniká, protože architekti chtějí, aby taková vznikla. Jo. Já víceméně tak rozumím této citaci. Jo. Te citované pasáži rozumím tak, že architektura je ze všeho především věcí architektu a jejich odborných debat. A ten závěr na jednu stranu je očividný. No, architektura jistě je věcí architektu, především. No. A na druhou stranu je v mnoha ohledech problematický. Já bych tady chtěl velmi stručně, když se cyklus jmenuje, jak lze učit dějiny a teorii moderní a současné architektury, tak chtěl bych stručně upozornit na jeden aspekt takového umělecko-historického přístupu. A představa, že architektura je především nebo dokonce pouze věci architektu, kunsthistoriky vede velmi často k něčemu, co bychom mohli pojmenovat slovem vlivologie. Jo, vlivologie. To znamená takovému urputnému hledání a toho,
nebo sledování toho, jak se nějaké umělecké formy šíří a nejlépe v československém příkladu na ose východ-západ nebo ze západu na východ, to znamená, jak k nám připutovali. No, vlivologie bychom mohli tomu pracovně říkat. A v tom konkrétním případě kolektivního domu v Litvinově a s takovými příklady vlivologie také máme dočinění v odborné literatuře, to znamená, velmi, velmi často se skloňuje, že ten dům je inspirovan tvorbou Le Corbusiera, což je mimochodem velmi pravděpodobné. Ale já tu vlivologii nechme dneska stranou, jo, to není téma, o kterém bych chtěl hovořit. A jenom upozorňuji na to, že kunsthistorická vlivologie napovídá, že architektura v dané podobě vzniká proto, protože jinde vznikla podobná architektura. A můžeme samozřejmě věnovat velké množství úsilí a energie sledování těchto vlivů. Tu vlivologii nechme dneska opravdu stranou. Dneska bych se chtěl zeptat na to, a možná poněkud provokativně, jestli tomu skutečně není tak, že architektura je velmi dlouho, až do 70. let, je vlastně věcí architektu. To znamená, že architektura až do 70. let v té dané podobě vzniká především proto, že architekti chtějí, aby vznikla taková. A že architektura velmi dlouho vlastně stále zůstává věcí architektu, no samozřejmě i urbanistů, ekonomů, i politiků, ale nikoliv obyvatel. Že obyvatele to nejsou ti, kdo mají nám co do toho našeho odborného diskurzu mluvit. Do těch našich odborných debat mluvit. No a tím pádem, že to také architekti ruku v ruce z urbanisty, ekonomie a politiky jsou ti, kdo potom za to, jak ta architektura vypadá, mohou. Jo? Že to je vlastně jejich vina, byť ta přednáška nemá být, to chci upozornit velmi silně, obviňováním nikoho. No. A na počátek ty přednášky si na pomoc vezmu takový drobný textík, drobný textík od britského teoretika architektury Adriana Fortyho, který se zabývá pojmem user, jo, neboli uživatel v češtině. Jo. A to slovo user nebo uživatel, ono se ve slovníku moderní architektury objevuje podle Fortyho poměrně pozdě, to znamená až po druhé světové válce. Objevuje se v anglicky psaných textech a ve chvíli, kdy v západní Evropě, zejména ve Velké Británii, ale také ve Skandinávii, do jisté míry v Německu, se objevuje hospodářský nebo ekonomický model takzvaného welfare state, to znamená sociálního státu. Co vyjadřuje to slovo uživatel architektury? Kdo to vlastně je, ten uživatel? A na rozdíl od stavebníka, klienta, zadavatele, či dokonce i obyvatele, uživatel označuje někoho, kdo se nepodílí a nemůže mít možnost se podílet na formulování zadání programu budovy. A uživatel to je někdo, kdo do té architektury vlastně nemá ani šanci mluvit, nemá šanci promluvit. Uživatel to je někdo, kdo nemá možnost nám, architektům, do toho mluvit. No. Zdali existuje něco podobného ve východní Evropě? A jednoznačně ano. Podíváme-li se do textů, které vznikají po roce 1945, odborných architektonických textů, tak tam samozřejmě najdeme slovo obyvatel, ale stejně často najdeme slovo uživatel a možná úplně nejčastěji najdeme obrat náš pracující. No, náš pracující. Architekti po roce 1945 začínají stavět pro naši pracující. A jak uživatel, tak i naši pracující, to je slovo mimořádně obecné, jo, mimořádně abstraktní. V tom obratu naši pracující to je ještě posíleno tím, že to je gramatický plural. Jo. A
uživatel nebo náš pracující, to je takový obrat, který stírá jakékoliv rozdíly mezi jednotlivými členy dané skupiny. To jsou v podstatě všichni a všichni jsou stejní. A teď chtěl bych si pomoct ještě tady v tuto chvíli malou odbočkou do dějin práva. Jo? V roce 1947 byl v Československu schválen zákon o pracovní povinnosti, jo? Který všem občanům Československa ukladal práci jakožto povinnost. Jo? To znamená, ten zákon označoval, cituji, trvalé a bezdůvodné vychýbání se práci v pracovním poměru nebo v dovolené samostatné činnosti za přestupek a za ten přestupek schrozilo do 3 měsíců vězení. Jo? To znamená, kdo nepracoval, šel do vězení. Všichni byli pracující, všichni byli naši pracující. A jak chci přejí bydlit naši pracující, bychom mohli přeložit do češtiny, jako kdo, jak si přejí bydlet všichni. Pro koho pracuje pozdně funkcionalistický architekt po roce 1945 v Československu, ale také ve Velké Británii, také ve Švédsku, také v těch welfare states, v těch sociálních státech, pracuje pro uživatele, pro abstraktní entitu, v rámci které nejsou žádné rozdíly. Všichni jsou stejní. Architekti staví domy pro naše pracující, tedy pro všechny. Ta abstraktnost uživatelů pozdně funkcionalistické architektury, ať už britské, švédské, německé nebo české, a ona je patrná už z vyjádření funkcionalistů před druhou světovou válkou. A nejvýznamnější český teoretik architektury 20. století, Karel Taige, a ve svém opus magnum knižce Nejmenší byt, která vyšla v roce 1932, a píše, socialistická architektura vzniká pro třídu, která nezná partikulárních práv, která je neuvykla osobním výsadám a která poprvé připouští dokonalou uniformitu. Architekt funkcionalisticky pracuje pro lidi, kteří poprvé připouští dokonalou uniformitu. Pracuje pro všechny a všichni jsou stejní. A teď se vraťme k té nadřazené otázce, jestli pozdně funkcionalistická architektura byla výsledkem nějaké podoby participace obyvatel v procesu projektování, nebo byla naopak jenom a pouze výsledkem profesního diskurzu vedeného v rámci architektonických nebo architektonických a urbanistických oborů. Když se řekne, že stavíme pro naši pracující, tak to znamená hned několik věcí. Za prvé se zásadně mění vztah architekt-klient. Po roce 1945 a investor-klient, stavebník v podstatě mizí, nebo postupně mizí. Po roce 1950 mizí dokonce bytová družstva, což je vlastně taková specifická podskupina soukromých investorů. A v případě české bytové architektury investoři a uživatelé jsou najednou dva odlišné soubory. Investorem je stát, investorem mohou být průmyslové podniky a nájemce rovná se uživatel. No a teď klient, stavebník, investor může do procesu navrchování na různých jeho úrovních zasáhnout. A může dokonce ve chvíli, když dům je už skoro hotový, nějakým způsobem ho přetvořit, může ho nějakým způsobem, řekněme, obydlet. A naopak abstraktní uživatel, náš pracující, může jednak velmi těžko projevit přání ohledně toho, jak má vypadat budoucí obytná architektura. A jednak velmi těžko může sám rozhodovat o tom, jaké parametry ta architektura může mít. A dobová prohlášení architektů tuto nelehkou situaci těm abstraktním uživatelům, ale to jsou lidé, to jsou prostě obyvatele, kteří se do těch domů nastěhují,
A dobová prohlášení architektů těm lidem, neboli našim pracujícím, jo, a to vůbec neusnadňují. Od 20. do, řekněme, konce 60. let a vzniká velké množství a publikací, které jejíž vlastně hlavním úkolem je vychovávat uživatele, jo, ke správnému bydlení. A tam jsou používány různého typu persvazivní techniky, přesvědčivé techniky a vizuálně jste velkým červeným křížkem přesvědčování, že starý historický nábytek s nehygienickým čalouněním, ve kterém se drží bacily, je nezdravý a ornamentální výzdoba vašeho bytu slouží jenom a pouze reprezentací. No. A toto, což tady vidíte, takovýto přístup, který tady vidíte na plakátu z roku 1927 k výstavě Byt ve Stuttgartu, jedné z největších přehlídek avantgardní architektury v Německu. Tento přístup pokračuje po druhé světové válce a má se, řekl bych, čím dál líp. A ta představa o tom, že je nutno tu abstraktní entitu uživatel našich pracujících vychovávat ke správnému bydlení, ona je, aspoň myslím, je takovou podmnožinou dobových velmi intenzivních debat o kýči. A zatímco ve výtvarném umění a právě po druhé světové válce se začíná velmi intenzivně debatovat o tom, co je zlé umění a co je dobré umění, a použijeme-li obrat od teoretika Hermana Brocha, tak kýč je tím antikristem, jehož je nutno vymytit, protože on ochružuje svět. Tak taktéž v případě toho správného obývání bytu musíte vymytit z toho bytu vlastně všechno, co není schváleno, není doporučeno tím odborným diskurzem. Jo. A chcete mít nízké skříňky v kuchyni? To je možná sice hezké, ale je to špatné. Jo. A bude to podtržené. A pokud by to bylo dekorativní, tak jste skoro jak ten antikrist, který tady chromadí hmotný majetek a obklopuje se hezkýma ornamentálníma věcma, přetvařuje se, aby člověka svět na cestí. Naopak to praktické řešení, jo, je skoro jak ten Kristus, který vyhání penězoměnce z chrámu, jo, který očišťuje ten interiér a vede k jakémusi hygienickému, zdravému a dobré, především dobrému životu. Jo. A z toho úhlu pohledu a ta abstraktní kategorie naši pracující ocitá se v situaci někoho, komu je byt přidělen, dán do užívání a kdo je následně nucen se tento byt naučit správně využívat podle pouček, které vypracoval pro něj architekt nebo urbanista, možná řekněme. Když tady minule Vendula Chnítková hovořila o Adolfu Loosovi, tak tento přístup je patrný kontinuálně od počátku 20. století až do 60. nebo konce 60. let. Když Vendula hovořila o Adolfu Loosovi, Adolf Loos je autorem takového textu Povídka o ubohém bohači. To je text o bohatém Vídeňanovi, který si u předního představitele vídeňské secese objednal přestavbu bytu v secesním slochu, jo, a následně se ocitnul ve velmi nezávidění chodné situaci, protože to secesní nemluvte nám do toho, a my vám řekneme, jak ten nový secesní interiér máte obývat, a ono to pokračuje potom i před, i ve funkcionalistické architektuře a i po druhé světové válce. Nemluvte nám do toho. Podříďte se naší architektonické vizi a architekt jakožto vychovatel uživatele.
vychovatel uživatele. Taková satirická kresba z mnichovského časopisu, satirického časopisu Neue Fliegendeblätter, která pravděpodobně reaguje na tu los, na ten losův text povídka o Bohem Bohač. Když je tradiční vztah architekt-klient nahrazen vztahem architekt-uživatel, rodí se otázka, zda a případně jak se architekt vůbec mohl dozvědět, a jak si vlastně ten abstraktní náš pracující přeje bydlet. Zdali ho to vůbec zajímalo a zdali se architekt pokoušel dozvědět, co si lidé přejou, co lidé chtějí. A teoretik Karel Taige v roce 1932 napsal v knize Nejmenší byt, je více než pravděpodobno, že si lidé vynutí, aby o věcech bytových rozhodovali především a v první řadě sociologové a potom teprve architekti. A vznik funkcionalistické architektury odpovídal takové rovnici potřeby krát možnosti rovná se architektura. A tedy na jednou z ty citace od Karla Taigeho můžeme vyrozumět, že tím, kdo bude popisovat potřeby, bude sociolog. Jo? Že to bude ten, kdo ty lidské potřeby převede do nějaké kvantifikovatelné podoby, kterou následně půjde dosadit do ty rovnice potřeby krát možnosti rovná se architektura. A bylo tomu skutečně tak. A zeptejme se na praktickou stránku spolupráce mezi architekty a sociology před druhou světovou válkou. Českými funkcionalisty a českými sociology. Česká sociologie, ať už liberálně orientovaná nebo sociálně demokraticky orientovaná, a se o téma bydlení začala zajímat poměrně intenzivně během velké hospodářské krize. Sociologové tehdy reagovali na potřebu a vypracovat nějaký efektivní program státní politiky boje proti chudobě a pracovali velmi často na objednávku státu ve státních vědeckých institucích. Oni nebyli nějakými nestranickými experty, jo? To byli prostě odborníci ve službách státu. A počátkem 30. let začaly v Československu vznikat první dílčí studie, které mohly už v té době poskytnout avantgardě nějaké vodítko ohledně toho, jak si přeje bydlet dělnická třída. A těch textů je hodně, to jsou texty od Roberta Kollera, Bruno Cvikera z Brna, a Otakara Machotky, jeho knižka vyšla až v roce 1936, ale předtím ještě vydával nějaké dílčí články. A to jsou sociologové, kteří se zabývají životním slohem dělnické třídy a tím, a jak ta dělnická třída, v jaké situaci se ta dělnická třída ocitla během velké hospodářské krize. A v roce 1929 například vyšla taková docela zajímavá kniha od Marianne Časové, ta knižka se jmenuje Školní prospěch a sociální poměry dítěte. A to je kniha, která zkoumala dělnictvo v pražských Košířích. Jo. Životní styl, nebo životní sloh toho dělnictva v pražských Košířích a jejich finanční možnosti, způsoby trávení volného času a tak dále, a tak dále, a tak dále. A jedním ze závěrů z ty knížky od Marianne Časové je například to, že dělnická rodina, byť během krize notně oslabena, stále je vlastně základní jednotkou soužití dvou dospělých jedinců v tom Československu počátku 30. let. A rodina je stále základní buňkou dělnické třídy. A tolik česká sociologie. A teďko, jak s těmito poznatky nakládá československá avantgarda? V roce 1930 v Praze se konají dvě malobytové soutěže. První to je soutěž Pražské obce
A druhá to je soutěž ústřední sociální pojišťovny. Na obou těchto soutěžích se objevují manifestační návrhy kolektivních domů, které byly chápány jako jednak buňky utužování soudržnosti dělnické třídy, ale jednak jako místa, a kde se rodí nový životní sloh té dělnické třídy. Jo. Nejdřív stručně o tom novém životním slohu. A v kolektivních domech teoretik Karel Taige a mnozí jeho stoupenci architekti nepočítali s rodinným bydlením. Počítali s obytnými buňkami pro dospělé jedince, ať už muži nebo ženy, a děti, které by se zrodily z těch dělnických svazků, by byly vychovávány v školkách. Jo, ani necelotýdenních, celoročních školkách. A dospělí jedinci bydli v individuálních obytných buňkách. A tolik československá avantgarda v roce 1930, a když začíná navrchovat kolektivní domy. A Karel Taige, hlavní teoretik těch kolektivních domů po roce 1930 v Československu, považoval kolektivní dům za nástroj mobilizace dělnické třídy. Co to znamená? A Karel Taige sdílel takovou mezi marxisty poměrně rozšířenou představu, že velká hospodářská krize, ta krize, její šloubku si možná dneska ani nedokážeme představit, jo, v době sociální podpory, kterou stát poskytuje nezaměstnaným, jo, že ta velká hospodářská krize, a to je impuls, který v Československu odstartuje bolševickou revoluci. Jo, odstartuje příchod komunismu do Československa. Jo. A kolektivní dům Karel Taige si představoval jako místo, ve kterém dělnická třída se bude šikovat na tu nadcházející revoluci. Kde se bude šikovat? A ty jedinci budou bydlet ve svých individuálních obytných buňkách a následně budou se připravovat na bolševickou revoluci v sdílených prostorech, ať už klubech, během nějakých politických přednášek, divadelních představení, a nebo třeba během společného stravování ve společné jídelně nebo kantýně. No. A přišla avantgarda s těmito návrhy, že tedy za prvé s návrhem nebo s představou, že dělnická třída už se neskládá z rodin, ale ze svobodných jednotlivců. A za druhé, že dělnická třída v Československu je připravena na bolševickou revoluci a touží po ní, práchne po ní. A přišla avantgarda s těmito představami na základě sociologických výzkumů. Inu nikoliv. A podíváme-li se do jakýchkoliv nemarxistických textů, které v té době vznikly, a tak tu představu o tom, že dělníci se chystají na revoluci, nenajdeme. Naopak, najdeme rozsáhlé popisy toho, jak dělnická třída je vlastně sklíčena tou postupující deprivací, tou chudobou postupující. A například sociolog Jindřich Hoffmann popisuje, že zejména mladí dělníci, oni na žádnou revoluci nemají ani pomyšlení, oni se snaží uniknout té velmi nezávidění chodné, té velmi těžké situaci, a unikají tomu tak, že vyhledávají nějakou pokleslou zábavu, anebo on píše, že se utěšují útěkem do iracionálnosti. Dále píše, že jejich socialismus není reálným politickým programem, ale eschatologickou vírou. Jo. A žádná revoluce se nechystala. A dělníci nechtěli příchod komunismu, dělníci chtěli přežít ze dne na den. A sklíčenost nezaměstnaných je příliš velká, než aby ještě byli schopni nějaké iniciativy. To říká československá sociologie. A architekti žijí v představě, že kolektivní domy
v té možná těžké situaci dokážou vypěstovat nového člověka, který nejenom bude chtít revoluci, ale který ji aktivně přinese do Československa, vybojuje v Československu. A žádná revoluce se nechystá. Architekt Max Urban v 50. letech psal vzpomínky na meziválečnou dobu a ty architekty, radoby, sociology, a v čele s Karlem Taigem označil obratem, který dobře známe, označili obratem kavarenčtí sociologové, a kteří žili v iluzi ohledně budoucího vývoje, ohledně potřeb lidí kolem sebe. A funkcionalisté velmi okázale ignorovali dobovou sociologii a naopak poměrně často se pustili sami do jakýchsi pseudosociologických výzkumů nebo pseudosociologických hypotéz. A jeden z průkopníků participace v architektuře, italský architekt Giancarlo De Carlo, to byl jediný italský člen týmu TEN, napsal v roce 1980, že velmi častým nešvárem, kterého se dopouští architekti, je to, že ve chvíli, když definují problém, kterým se mají zabývat, tak jakási rešerše, kterou dělají ohledně toho řešení toho problému, je naprosto intuitivní. Jo. Že tam se kloubí dva přístupy a jeden je intuitivní a druhý je kompilační a všechno je zasílené nějakýma hodnotama, které samotný ten průzkumník neboli architekt zastává. To je citace, která velmi přesně sedí na československou avantgardu 30. let. A oni se začali vytvářet kompilace dat a ty data interpretovali a podle svých vlastních představ, vlastních hodnot. A Josef Havlíček a Karel Honzík, mimořádně pozoruchodná dvojice funkcionalistických architektů, se na soutěž ústřední sociální, na soutěž pražské obce, omlouvám se, v roce 1930 přihlásili s návrhem kolektivního domu. A tomuto návrhu předcházel terénní výzkum na vlastní pěst. No, terénní výzkum veřejného mínění na vlastní pěst. Oni vzali žádosti o byty, které přicházely od dělníků na pražský magistrát, a z těch žádostí o byty se snažili dozvědět, zdali dělníci jsou ochotní přijmout nějaké kolektivní formy spolubydlení. No. A nenapadlo je podívat se do dobových, skutečně sociologických textů, dělali výzkum na vlastní pěst. Někteří českoslovenští funkcionalisté vytvářeli kompilace dat. A klasickou ukázkou takových kompilací jsou panely z výstavy proletářského bydlení, která se konala v Praze v roce 1931. Ty panely známe jenom z reprodukcí, one se nedochovaly do dnešní doby. Ať už vstupní data jsou věrohodná nebo nevěrohodná, nic jaksi nevíme o tom, kde ta data byla získána, tak funkcionalističtí architekti snažili se je zpracovat do velmi přesvědčivé vizuální podoby. Architekt Adolf Bench například zdůraznil, že ta výstava proletářského bydlení to bylo něco jiného než obvyklé výkazy a úřední statistiky, které imponují leda tak laickému čtenáři novin. No. Naše výstava je úderná a architekti Jan Gila, Ranusim Nesis k tomu dodávali, že bytová otázka se nedá řešit jenom na poli odborném, ale zůstává ryze politickou otázkou a tím pádem je jasné, že ta výstava působí záměrně tendenčně, no, že je vlastně politickým manifestem.
A zdali to znamená, že zabloudili pod vlivem hodnot, které sami zastávali. A samozřejmě v případě té výstavy, kterou uspořádala architektonická sekce Levé fronty, je jasné, že jejím hlavním cílem byla propagace. Ale už v případě velmi vizuálně atraktivního cyklu od brněnského architekta Jiřího Krochy situace vypadá trochu jinak. Tento cyklus vzniknul jednak jakožto výstava, a skutečně v Brně v roce 1932 veřejnost krátce měla možnost tuto výstavu shlednout, ale zároveň ten sociologický fragment bydlení měl sloužit a jakožto součást něčeho, s čemu Jiří Krocha říkal věda o bydlení. Věda o bydlení. A o tom, jakým způsobem Jiří Krocha získával data, a o tom, jakým způsobem je zpracovával, dneska nevíme vůbec nic. A můžeme se domnívat, že nespolupracoval s žádnými sociology. A jediné dochované zmínky ohledně vzniku toho cyklu, to je 89 velkoformátových panelů, a jediné dochované zmínky říkají, že vypracoval je spolu se svými studenty na brněnské technice. A se svými studenty, budoucími architekty. A tedy a na vlastní pěst, amatérsky, Jiří Krocha začíná pěstovat sociologii, která se má stát součástí vědy o bydlení. A ta věda o bydlení vymezuje jednotlivé požadavky biologické, fyziologické, sociologické, psychologické, kulturní, hospodářské a politické k novému plánování stavebních prací. A následně Krocha na základě tohoto cyklu a sociologického fragmentu bydlení vypracovává poněkud výstřední návrhy architektury. A v procesu toho amatérského provozování sociologie českými architekty vznikají pracovní pomůcky, které měly následně na pomoc vzniku architektury pro dělnickou třídu. Tolik o předválečném období a teďko se pojďme podívat na období po druhé světové válce. Zdali v té změněné společensko-politické a ekonomické situaci a ještě před únorem 1948 architekti se sociologií spolupracují, zdá se s veřejným míněním nakládají nějak jinak, než tomu bylo do té doby. Stejný nezájem o skutečná očekávání uživatelů, o názor veřejného mínění a našich pracujících doprovází architekturu po druhé světové válce. A v Litvinově a Zlíně záhy po válce vznikly dva kolektivní domy. Vzniku žádného z těchto domů nepředcházel, aspoň pokud vím, ale zkoumal jsem to velmi, velmi podrobně, a nepředcházel žádný sociologický průzkum. A největší český kolektivní dům v Litvinově vzniknul na základě jenom velmi povšechného pozorování dobových švédských vzorů. Ve Švédsku se kolektivní domy začaly stavět už koncem 30. let. Ani architekti, ani sám investor nezjišťovali, zdá si zaměstnanci tehdy největšího chemického koncernu v Československu, takovýto dům vůbec přejí. Zdá si ti naši pracující vůbec dokážou představit, že v něčem takovém budou bydlet. Zdá si ti naši pracující dokážou představit, že si ten dům budou schopni nějakým způsobem osvojit. A v roce 1946 se do Švédska vydala poměrně početná delegace českých architektů. Po svém návratu Václav Chilský, spolu se Vženem Linhartem, spolu autor Litvinovského koldomu, a mimochodem Václav Chilský, mimořádně nadány a pozoruchodný a kvalitní architekt. A Václav Chilský přiznává skutečný důvod návštěvy kolektivního domu v Mariebergu,
to je na ostrově Kungsholmen ve Stockholmu. On tam píše tak, a to je opravdu jediná pasáž, která se vztahuje vlastně k obyvatelům toho domu, k důvodu, proč ten dům stavět. Při studiu této budovy nezajímalo mě ani tak, jak je celkově řešena, ale hlavně ta okolnost, jak tam jsou obyvatele spokojení se životem. Vyptával jsem se obyvatelů tohoto domu a všichni si bydlení v kolektivním domě velice chválili. A toť vše. Všichni si bydlení v tomto domě velice chválili, postačuje za odborný podklad k vybudování největšího obytného domu, který se v Československu během 2 letky postavil. A v architektuře ČSR, v tom nejprestižnějším architektonickém periodiku, které v té době vycházelo, se uvádí, že správa podniku si byla vědoma toho, že způsob, že ten kolektivní způsob bydlení není v českých podmínkách vyzkoušený, že to může způsobit problémy. Vytýkali to i funkcionáři z Zemské plánovací komise pro Čechy, no. Ale ti funkcionáři z Zemské plánovací komise píší, že sice z hlediska sociologického, cituji, nevidí ve stavbě koldomu správné řešení bytové otázky. Nicméně, pokud lze výstavbu koldomu odvodnit zájmy krajinného plánu, tak ty koldomy lze stavět. To znamená, uživatel, náš pracující, se ocitá na druhé koleji a důležitější je profesní diskurs o urbanismu budoucího průmyslového města, ve kterém, konkrétně v Litvinově, ve kterém se původně plánovalo kolektivních domů dokonce 7, nikoliv jenom jeden. A uživatel, náš pracující a zaměstnanec chemičky v Litvinově, Stalinových závodů v Litvinově, a jeho názor vůbec nejsou brány v potaz při vzniku této budovy. Podobných příkladů je mnoho, já dneska uvedu jenom jeden ještě. Plzeňská Škodovka po druhé světové válce plánovala velkolepou obytnou výstavbu a aby zjistila bytové potřeby našich pracujících, tak zadala 2 průkopníkům podnikové sociologie, Eduardu Juklovi a Vladimíru Čechovi, a poměrně rozsáhli dotazníkový výzkum na dělnicích a úřednicích ze Škodovky. A celý ten výzkum je mimořádně zajímavý, výsledky jsou mimořádně zajímavé, ale my se pojďme dneska soustředit jenom na jeho otázku číslo 13. Shodou okolností to byla otázka číslo 13. A kdybych si mohl volit, přál bych si byt a v nájemném domě, v rodinném domku, anebo jinde, ve středu města, na předměstí, na venkově, anebo jinde. A co se ukázalo z toho výzkumu vlastně veřejného mínění? A 4/5 dotazovaných úředníků a trošku méně dělníků si přála bydlet na předměstí, 3/5 úředníků a trošku méně dělníků si přála bydlet v rodinném domě. A většina úředníků a jenom o něco méně málo dělníků si přála vznik jakýchsi satelitů kolem Plzně, a to satelitů v tom dnešním slova smyslu, to znamená rodinných domků na předměstí. Proč tam nejčastěji uváděným důvodem byla toucha po vlastnictví domu, nebo vlastnictví, toucha vlastnit dům a pozemek. Druhým důvodem byla toucha mít a obhospodařovat zahradu. A třetím důvodem byla, cituji, toucha po určité izolaci. Jo, to bylo docela častý důvod, který ty úředníci a dělníci uváděli. A ze stejného šetření zároveň vyplynulo, že přes polovina úředníků, kteří v Plzni už v té době bydleli v rodinném domě, tak to bydlení v rodinném domě si velice pochvalovali. Zatímco jenom 1/4 obyvatel nájemných domů
byla spokojena s bydlením v nájemním domě. No, takže tam samozřejmě velkou roli hrál také jakási replikace opakování vzoru. A to už Adam Smith i John Stuart Mill a Thorstein Veblen a Karl Marx, oni všichni si všimli toho, že vlastně kýže na úroveň spotřeby, to je vždycky sociální záležitost. Jo. O tom, co chceme spotřebovávat, nerozhodujeme sami, ale to, v jakém prostředí jsme. Jak na tento závěr, že 3/5 úředníků si přála bydlet v rodinném domě, jak na tento závěr reagovali Škodovy závody? Ve výsledku se v Plzni začala stavět standardní sídliště, začala se stavět na předměstí. A to znamená, přání našich pracujících bylo, těch 3/5 bylo ignorováno. A proč architekti funkcionalisté, kteří se zaklínali, že ve své tvorbě zohledňují sociologické procesy, proč oni zapomínali na veřejné mínění, to je jedna otázka. Tu otázku samozřejmě lze vysvětlit politickými tlaky, lze vysvětlit ekonomickými souvislostmi, ekonomickými důvody. Lze ji konečně vysvětlit, tak to, co se snažím, lze ji vysvětlit setrvačnosti jakéhosi paternalistického přesvědčení architektů o tom, že to oni vědí nejlíp, jak naši pracující mají bydlet. Jo? A které sociologické procesy jsou důležité a které naopak jsou nežádoucí. A druhou otázkou je, proč ani management podniku v Plzni, ani ve Zlíně, ani v Litvinově nenaslouchal tomu, co říkala ta zaměstnanecká základna v těch jednotlivých městech. Proč ani stavebník, ten skutečný stavebník, ta firma, neposlouchal ty, pro které stavěl? Tady také by se dalo říct, že stavebník prostě věděl líp, jo. A jak biopoliticky řídit vývoj firmy. A až do roku 1939 ve Zlíně, kde pak vznikne mezi jinými kolektivní dům od Jiřího Voženilka, a ve Zlíně převažuje, jak víme, domkářská zastavba. A kdy přišla změna, jo, a která po válce přinese kolektivní domy? S tím napadem stavět kolektivní domy přišli ve Zlíně nikoliv architekti, ale přišel přímo Baťův management, vedení podniku, během druhé světové války. Ten nápad lze datovat do roku 1942, kdy ředitel Hugova Vrečka a spolu s architektonickým oddělením firmy sepisuje poznámky k urbanismu průmyslového města pro připravovanou publikaci. Najednou, kolem roku 1942, uprostřed druhé světové války, a jeden z ředitelů Baťovy továrny obrací bytovou politiku nebo politiku zaměstnaneckých benefitů, která se v té době u Bati uplatňovala, obrací ji na ruby. Jo. On píše, že chov záhradních domků, jo, to záhradní město ve Zlíně, to je anarchická záležitost. Jo. Podobná horské vesnici, která vlastně posiluje egoistickou mentalitu jejich obyvatel. Jo. A jestli chceme vychovat moderního člověka, který je společensky zodpovědný, politicky vyrovnaný, tak nestačí zahradní prostředí. Nestačí, aby ten dům byl hygienický. Jo. Ale ta osada musí být společensky sepnuta, píše Vavrečka. A ten text pokračuje popisem budoucích kolektivních domů. A to měly být objekty pro 100 až 200 rodin se službami a místy pro sousedské setkávání. A všechno pod jednou střechou. A rok 1942. Co bylo skutečným důvodem té změny politiky firmy Baťa? Od těch domků, které podle Tomáše Bati posilovaly žádoucí
individualitu. Tomáš Baťa říkal, že a zatímco v továrně dělník je, nebo spolupracovník, použijeme-li slovo Tomáše Bati, spolupracovník je součástí kolektivu, tak doma má žít individuálně. A v roce 1942 najednou už to individuální bydlení nestačí. Co se stalo? Překvapivě tady management Baťových závodů sledoval sociologické procesy. Znamená, nesledoval průzkumy veřejného mínění, nesledoval to, co si lidé přejí, jo, ale sledoval, a domnívám se, že se zděšením, jo, to, co se v během války odehrává v českých zemích. Jo. A v roce 1942 vyšla pozoruchodná kniha od takového rusko-amerického sociologa Pitýrima Sorokina. A ten Pitýrim Sorokin publikuje knihu, ve které se pokouší popsat dopad krize na společnost, krizových období na společnost. Během války či jiné hluboké krize se pozornost jednotlivců soustředuje na to, aby sobě a své nejbližší rodině zajistili živobytí tady a teď. To je hlavní a velmi často jediný cíl člověka během krize nebo války. A abych přežil. A veškeré kamarádské kolegiální vazby oslabují, občanská zodpovědnost během války eroduje, jo? Lidé se stávají rodinocentrickými. Jo? A sociologie používá obrat amorální familismus. Jo? Krize nebo válka podněcuje amorální familismus. Staráme se o sebe a svou rodinu. No, ten pojem rodina chápaný různě, nikoliv jako ta nukleární rodina, jenom matka, otec a dítě. Jo. A jsme rodinocentričtí. Jo. Sociální vazby, sociální struktury společnosti se rozpadávají, společnost je rozdrobena a pochopitelně není schopna konat společně, pochopitelně není schopna společně realizovat nějaké dalekosáhlé cíle, které překračují ten individuální zájem teď a tady. A v situaci, kdy neformulujete žádné dalekosáhlé cíle, kdy vaši zaměstnanci jsou roztroušenými atomy, které se starají sami o sebe, tak v této situaci jakákoliv firma nemůže prosperovat, jo? Protože jakákoliv firma je založena na perspektivním přemýšlení na dlouho dopředu, vytyčování nějakých dalekosáhlých cílů. Proto Vavrečka hledá takový architektonický útvar, který by zabránil tomu rozpadu sociálních struktur, tomu takovému válečnému zvlčení. Jo? A dohled nad obyvatelí v těch rodinných domcích, kde tam chodili inspekce, zdali nepěstujete kuřata na zachrádce, takový to dohled už nestačí během války. Jo. Najednou firma se ocitá v situaci naprostého rozpadu sociálních struktur a je přinucena hledat nějaký architektonický útvar, který tomu rozpadu dokáže zabránit. Tady je dobré zdůraznit nebo uvědomit si, že válečná entropie nikdy nekončí válkou, jo? Nekončí koncem války. Jo? Že entropie druhé světové války neskončila 8. května 1945. Jo? A že to je dlouhodobý proces, který trvá i po válce. I po válce v Československu trvá strach z hladomoru, trvá strach z zabavování majetku, trvá strach z hyperinflace, z epidemii, z stěchování národu, z další války. To všechno trvá a oslabuje společnost a stále lidé se starají především o sebe a své akutní potřeby, sebe a svou rodinu. Proto koncept kolektivních domů, který byl vymyšlený během války, vlastně nestrácí na aktualitě i po ní.
Podobný strach pociťuje například Litvínov. Ten amorální familismus pociťuje například i Litvínov. Tamní firma trpěla ještě jedným problémem, to znamená potýkala se s nedostatkem zaměstnanců, jejich velkou fluktuací a zaměstnanci přicházeli z různých koutů republiky, stále si nestihli na tom novém místě vytvořit nějaké trvalé vazby. To válečné zvlčení bylo ještě posíleno jakýsi dobyvatelský půd nebo dobyvatelský aspekt u těch, kdo se do Podkrušnohoří teprve stěchovali. A proto také management podniku nenaslouchá svý zaměstnanecký základně. Ta zaměstnanecká základna, její aktuální názor management vlastně nemá ani potřebu sledovat. On si uvědomuje to, že válka spáchala tak velké škody v společnosti, že je nutno najít nějaké řešení, které by ty škody aspoň z části napravil. A cílem managementu v Litvinově, managementu chemičky v Litvinově, bylo přivázat zaměstnance k továrně, zamezit jejich nezdravé fluktuaci, posílit vazby mezi nimi, a to všechno se mělo odehrávat v domě společenského bydlení. V tom novém útvaru, který už na rozdíl od toho, co nabízela avantgarda před druhou světovou válkou, měl mít rodinné byty, a oni i v Litvinově, i ve Zlíně ty rodinné byty jsou dost luxusní na dobu svého vzniku, ale kromě těch rodinných bytů tam měla být celá řada kolektivních zařízení, menza, jesle, samozřejmě knihovna s čítárnou, tělocvična, různé místnosti pro zajímavé kroužky a tak dále a tak dále. Ta místa, kde můžete vytvářet nový kolektiv v tom domě společenského bydlení. Proto také se nikdo zaměstnanců neptal, jestli kolektivní domy vůbec chtějí. Odborný, v tomto případě odborný sociologický diskurs zde převážil nad přáním budoucích obyvatel. A vraťme se tedy teďko už k otázce z úvodu přednášky. A jaké důvody stojí za vznikem té bajné architektury funkcionalismu a proč po druhé světové válce vznikly domy, které právě dneska považujeme za kulturní památky, kolektivní dům v Litvinově a kolektivní dům ve Zlíně. A bylo to proto, že ty domy si přáli naši pracující, a nebo to bylo navzdory jejich přání. Odpověď může nabídnout pasáž s popisem toho, pro koho vlastně staví moderní architekt. To je citace, úryvek z textu od Artuše Sikory, předsedy Masarykovy akademie práce, nejprestižnějšího předválečného vědecko-výzkumného ústavu v Československu. Ve 40. letech při Masarykově akademii práce fungoval sociotechnický ústav a ten sociotechnický ústav se mezi jinými zabýval tým, aby napomohl architektům a urbanistům uvědomit si potřeby těch uživatel, těch našich pracujících. Artuš Sikora ve svém textu Úvaha o sociotechnice v architektuře a urbanismu píše, že architektura má vychovávat. Architektura má vychovávat, nikoliv uspokojovat lidské potřeby a požadavky. No a jedna pasáž z toho Sikorova textu je mimořádně vystižným popisem uživatele nové architektury. To znamená nikoliv skutečného obyvatele, ale uživatele, kterého si architekti mají představit ve chvíli, kdy začínají přemýšlet nad zakázkou. Koho si máme představit? Člověka, který nemá negativní vlastnosti, a proto je mu vědecký založený plán výstavby města nejpřijatelnější a je mu prospěšný. Člověka, který je pořádku milovný, to znamená vykonává také v sídlištích určené řády z dobré vůle, a člověka, který nemá neúnosné požadavky, který vykonává svou práci jako nezbytnou složku života, který ví, že bez práce nejsou koláče,
které svoji mysl zaměstnávají jen u šlechtilou činnost. Pro takového člověka navrchuje architekt před druhou světovou válkou a ještě silněji po ní. Tento přístup bude v Československu přetrvávat s různou intenzitou poměrně dlouho a ještě v 50. letech se s ním běžně setkáme. A podobně k uživatelům architektury přistupuje také kroužek necesistů, ale ještě než ukážu necesisty, tak tady nahoře reprodukce z časopisu Výstavba, to byl podnikový časopis, který vydávala chemička v Litvinově, který nám jasně říká, že pro bezohledné sobce není v Koldomu místo. V té nové architektuře není místo pro člověka, který není ideálním uživatelem. A v tom textu se jedná o takovou kauzu páru, který dlouho do noci pořádal nějaké oslavy, a což rušilo noční klid a následně musel být ten pár z kolektivního domu odstěhovan. A pro koho staví architekt? Tady vidíte obálku z utopického románu od francouzského utopisty Etienne Cabeta, který napsal knihu Cesta do Ikarie v roce 1840. To je popis utopické společnosti. To je román napsán takovým způsobem, jak se v 19. století psali utopické romány. To znamená, návštěvník z cizí země přijel někam a obdivuje se tomu ideálnímu společenskému uspořádání. V té Ikarii rodiny bydlí společně, ale zároveň bydlí kolektivně v jakýchsi kolektivních domech. A když jsem hovořil o vlivologii v úvodu přednášky a říkal jsem, že kolektivní dům v Litvinově je pravděpodobně inspirovan tvorbou Le Corbusiera, tak a neukázal jsem toho Le Corbusiera, tak teď ho ukážu. To je Le Corbusier. To je trošku vytažený, možná do výšky až příliš, Le Corbusierův návrh Bastionu Kellermann z roku 1935 a předchůdce obytné jednotky v Marseille. Pro takovéto lidi stáží moderní architekt, funkcionalistický architekt před druhou světovou válkou a po druhé světové válce. Podobně se k uživatelům architektury staví také intelektuálně architektonický kroužek takzvaných necesistů, který vznikl v Praze po válce a jehož členy byli surrealista Bohuslav Brouk a dva architekti Karel Honzík a Ladislav Žák. A ta trojice necesistů v ústředním plánování, nutno podotknout, že to plánování nemělo být sovětského střichu, ale mělo být takové spíše švédské, řekněme, nebo britské. A v tom ústředním plánování necesisté shledávali cestu k jednak k radikálnímu omezení a kolektivizaci spotřeby a jednak k vymycení všech hmotných statků, které sloužily reprezentací, které sloužily koníčkům, které sloužily kultům, sportům, všech, jak tomu říká Bohuslav Brouk, krámů. Všech zbytečných krámů, které byste měli z domácnosti vychodit. Jo. A necesisté shledávali v architektuře a ústředním plánování cestu k převýchově člověka, cestu nebo způsob, jak člověka zvyknout na to, že žije kolektivně. A zacitujme si ještě pasáž z knižky Bohuslava Brouka Racionalizace spotřeby. A jak známo, mají dnes výjimeční jedinci opravdu všestranně kultivovaní mnohem méně věcných potřeb, než třeba prostuduši úzenáři a přesto jsou šťastnější. A tato citace, kdyby ji četl Max Urban, tak možná by řekl, že Bohuslav Brouk byl kavarenský sociolog. A ta citace napovídá, že architekti
a ve svých názorech, nebo architekti a jejich kolegové, byli velmi, občas až příliš elitářští. A já jsem si dovolil tu citaci dát dohromady s obrázkem a týkajícím se přesídlení vyhnaného německého obyvatelstva z roku 1946. Bohuslav Brok tu knihu, ve které píše, že by se všichni měli vlastně vzdát skoro veškerých hmotných statků, že všechno můžeme obstarávat kolektivně, píše v době, kdy všichni si velmi dobře pamatujou a jednak zabavování židovského majetku a jednak zažívají živě hned za plotem mají odsun německého obyvatelstva a to všechny doprovodné jevy majetkového charakteru, které s tím odsunem byly spojené. Tyto a četné podobné pasáže ukazují, že podíl sociologů na vzniku pozdní avantgardní architektury měl pramálo společného s dnešními představami o participaci. Nebo dokonce s těmi koncepty participace, které formuloval Giancarlo De Carlo v 80. letech. Architektura je tady stále oborem, který je zachleděný do sebe, oborem, který věří ve svoji spasitelskou silu. Architektura je oborem, který sociologi používá vlastně k ospravedlnění svých rozhodnutí, ale všechno zůstává v rámci toho profesního diskurzu. Co by nás z toho profesního diskurzu mohlo nějakým způsobem vytrhnout? Co by nás z toho klidu profesionální nebo profesní praxe mohlo vytrhnout? Třeba lynč moderní architektury by nás z toho mohl vytrhnout. A situace, kdyby se najednou a všichni postavili proti těm nově vznikajícím sídlištím. A tady vidíte úryvek z knihy Typové byty a její obyvatele, nebo možná spíš brožury Typové byty a jejich obyvatele, která vyšla starostí výzkumného ústavu výstavby a architektury v roce 1956. A tady máme popis takového lynče a abychom tomu lynči předešli, a tak bychom neměli připouštět špatnou metodiku průzkumu. Neměli bychom se na veřejných schůzích ptát lidi bezprostředně, zdali jsou spokojeni s bydlením nebo ne. Výzkumný ústav výstavby a architektury nutno podotknout, to je ta buňka, která o 4 roky později uspořádá celostátní diskusi o bydlení, velkou akci, která byla vlastně jedinou, dalo by se říci, participativní akci a v architektuře československé před rokem 89. A té akce se účastnilo podle různých odhadů několik stovek tisíc lidí. Nicméně v roce 1956 a máme obavu z toho, že na ty veřejné schůze přijdou nespokojenci, kteří tvoří v sídlišti většinu, 7:3. A samozřejmě to budou ti nespokojenci, kdo budou mluvit nejhlasitěji, což vyvolá všeobecné odsouzení typových bytů. Této situaci tomu, jakému si veřejnému linči té moderní architektury bychom se měli podle výzkumného ústavu výstavby architektury vyhnout. No. A 4 roky není dlouhá doba, ale během 4 let se také poměrně zásadně změnila politická situace a ta veřejná debata v 60. letech už bude mít přece jenom trochu jinou podobu. Giancarlo De Carlo píše o první fázi vzniku projektu, že přání uživatelů se buď ignorují, anebo se vměstnávají do vzoru, které se chodí stavebníkům, či které se chodí vidí nám autora návrhu. A samozřejmě, že v podmínkách nejtužšího stalinismu
participace nebyla možná. A stejně tak nebyla možná velká variabilita obytné výstavby. Ale je otázkou, zda lze politickou situaci vysvětlovat to, že za jeden z hlavních nešvarů typové výstavby 50. let VUVA, výzkumný ústav výstavby architektury v roce 1956, označil neinformované a neukazněné obyvatele. Píše obyvatele, naši pracující uživatele. A opravdu lze politickou situací vysvětlit to, že odborníci a říkají, že vlastně za nefunkčnost těch nových sídlišť mohou si obyvatele sami, protože je neumí používat. A nešlo tady ve skutečnosti o to, že obyvatele by mohli nějakým způsobem nabourat privilegia specializace a nabourat exkluzivitu profesního diskurzu, profesní debaty. A že kdyby ti uživatelé odbourali privilegia specializace, tak to by najednou přineslo znásobení z odpovědnosti architektu, protože najednou by museli komunikovat se skutečnými budoucími obyvateli, se skutečnými lidmi a nejenom s institucemi. To je samozřejmě velmi těžká otázka, na ní není jednoduchá odpověď a to je možná už otázka na nějaký jiný cvík zkusmy, to znamená na ten obrat od Karla Honzika, který jsem zmiňoval v úvodu. Architektura se nedokáže vyvíjet, nedokáže vůbec existovat, pokud nebude zažívat prochry, pokud nebude zažívat přechmaty, pokud nebude dělat chyby a pokud se z těch chyb následně nepoučí. Děkuji za pozornost. Já vám seberu mikrofon a možná rovnou hned požádám vás, ať se dostane na co nejvíce dotazů z publika, než abych kladl otázky já, proto se zeptám, kdo má první otázku. Pokud ne, já ji položím a mám jich ještě hodně připravených. Stejně byl na začátek, ale je nějaká taková podobná story vyhledatelná třeba v Polsku nebo někde i jinde než u nás, než v Československu? Já bych řekl, že to je naprosto univerzální přístup. No. To znamená, když Adrian Forty ve své knižce Words and Buildings, mimochodem velmi dobré knižce týkající se základních pojmů teorie architektury, tak když on tam popisuje situaci ve Velké Británii, tak ta situace se v podstatě nelíší od té situace v Československu a tím pádem i v Polsku samozřejmě také vzhledem k tomu, že jsme sdíleli i ten politický režim, i ekonomický režim, tak ta situace vypadá v podstatě stejně. A sociologické výzkumy v Polsku dokonce byly, řekl bych, ještě intenzivnější i před druhou světovou válkou, i záhy po ní. A Helena Sirkusová se snažila spolupracovat i Barbara Brukalská, dvě přední polské funkcionalistické architektky, se snažily spolupracovat se sociologií. Tam specifické bylo to, že hlavní ukázka polské funkcionalistické architektury a sídliště VUSM ve Varšavě, a to je sídliště, na kterém bydleli jak architekti, tak sociologové, takže oni komunikovali sami se sebou a byli zároveň uživateli a zároveň obyvateli a zároveň sociologi, takže ten profesní diskurs a ta participace, to bylo vlastně totéž. Ale odchledneme-li od té ukázky, výjimky,
tak samozřejmě při té běžné stavební produkci po druhé světové válce a ten přístup, nebo ta story je stejná. Děkuju za přednášku, skvělá. Já jsem se chtěl zeptat vlastně trochu podobnou otázku, například spíš právě ze západní Evropy, třeba konkrétně právě z západního Berlína na International Baustellung, vlastně, která probíhala vlastně v podobným, jako vlastně v podobným čase poválečným. A jestli, jaká tam byla ta analogie nebo podobnost mezi tím přístupem toho, jak vlastně tahle ta monumentální jako výstava a vlastně manifestace nějakého vlastně takového sídlišního typu bydlení kolektivního, trochu jako jiného než toho, co známe z té předváleční avantgardy, tak jestli tam jsou nějaké podobnosti, nebo jestli to jako nerozšíříš ten náš zájem vlastně o tuhle věc. Jasně, rozumím. Děkuju za těžkou otázku. Jo. A ten příběh participace, neparticipace v architektuře je i na východě, i na západě dost zamlčovan. Jo. A je natolik zamlčovan, že já neumím na tu vaši otázku odpovědět. Jo. Nemám k ní relevantní informace. A participace jako taková na západě se samozřejmě objevuje ať už v Německu nebo především ve Skandinávii a už v 60. letech a v 70. letech už bude velmi, velmi intenzivní zejména ve Skandinávii. Troufnu si říct, že zrovna výstavba západního Berlína po druhé světové válce to není příklad, kdybychom měli jakékoliv příklady participace obyvatel. A tam spíše roli hrály a stavební předpisy, kterým se museli ti zahraniční architekti, kteří se na výstavbě západního Berlína podíleli, tak oni se museli přizpůsobovat německým stavebním předpisům, jo, profesionálnímu diskurzu a ne názorům obyvatel. Ale připouštím, že nevím. Jo. Prosím, další dotaz. Tak já mám dotaz, když nemáte vy dotaz. Fascinující je určitě taky vlastně eroze podobných názorů, kterou můžeme sledovat, kdy podobné normativní uvažování architektů prochází změnou nebo těch, kdo dohlížejí na tom, jakým způsobem máme bydlet, jestli kolektivně či nikoliv. Jako se třeba dělo v Sovětském svazu, kde byla nejdřív nějaká radikální představa o tom, jak má vypadat byt komunistického obyvatele, která se potom ve 30. letech vlastně vrátila k modelu víceméně buržoázního bydlení. V Československu pravděpodobně proběhlo něco podobného, ale možná i mě napadly takzvaný myslím, že se to nazývá obytný soubory, ale jsou to vlastně takový ty domky, které jsou propojené, které taky vlastně představují určitý prvek nějakého společného bydlení, kde jsou uzavřený atria, který patří několika bytům dohromady. Nebo vy jste se vlastně nedostal k tomu okamžiku toho překlopení do té participace. Kdy k tomu vlastně došlo a jaký byly ty zdroje, důvody toho? Když jste zmínil té specifické architektonické útvary, té nějaké atriové domky, anebo teda, to je všechno otázka toho, nebo asi ne všechno, ale tam jedním z hlavních důvodů a jisté změny bude to, že ke konci 50. let, tuším, že to byl rok 1959, byla obnovena družstevní výstavba. Najednou se objevuje
specificky vlastně jakoby soukromý investor. Jo, je to sice bytové družstvo, tam samozřejmě ty schvalovací procesy byly velmi komplikované, získání materiálu bylo velmi komplikované, ale to je soukromý investor a tým lidí, kteří často své pomoci staví obytnou architekturu pro sebe, často začínají komunikovat s architektem. A často jsou zodpovědní za ty jedny z nejkvalitnějších příkladů obytné architektury 60. let. Například Volkerak v Liberci, to je družstevní dům, jo. Ten mimořádný dům vlastně v československém kontextu. Kdybych měl tu otázku, já jsem ji záměrně nechtěl rozuzlit, ale když jsem k tomu vyzvan, tak ten samotný sklonek 50. let, omlouvám se, a obnovení družstevní výstavby, to je jeden z zásadních impulzů pro participaci. A pak samozřejmě ta takzvaná celostátní diskuse o bydlení, což byla akce, která probíhala v každém krajském městě, a kde byly vystaveny vzorové interiéry a následně cestou dotazníkové ankety byly sbírány názory veřejnosti na ty vzorové interiéry panelových bytů v různých stavebních soustav. Takže na možnosti tady v 60. letech se objevily, samozřejmě potom změna politického režimu nebo přituchnutí politického režimu v roce 1968 utěla veškeré ty reformní snahy. A Československo v 70. letech vlastně najelo tak trochu zpátky do těch kolejí, které byly vyjeté v letech 50. Já mám jenom takovou, děkuju za přednášku, dotaz. Kolektivní domy v Sovětském svazu byly zakázány ve 30. letech. A proč se s takovou tvrdohlavostí vlastně ten koncept prosazoval u nás ve funkcionalismu a potom i po válce? Ano, je to pravda, v Sovětském svazu se kolektivní domy ocitly v nemilosti kolem roku 1932. A zdali to bylo přímo Stalinovo rozhodnutí, který nechtěl popuzovat městské obyvatele ve chvíli, kdy zrovna chtěl se vypořádat s venkovskými obyvateli na Ukrajině, to je otázka možná spíše historická. A možná není úplně správné personifikovat to rozhodnutí, že to bylo ryze Stalinovo rozhodnutí. A proč se s takovou urputností o těch kolektivních domech diskutuje v Československu i přesto, že ten sovětský vzor vyhořel? To je, řekl bych, příběh, kde kolektivní domy jsou nově vymyšleny. Jo. Oni jsou nově vymyšleny nikoli v architekty, ale vymyšleny právě managementem podniku, jak v Litvinově, tak ve Zlíně. To jsou spíše ředitele podniku, kdo chtějí kolektivní domy. A samotní architekti samozřejmě tu zakázku vítají, jo. Navazují na nějaké své předválečné zkušenosti, ale to nejsou architekti, kdo jsou hlavní chnací sílou těch kolektivních dobů po roce 1945. To je Miloš Svitavský v Litvinově a management firmy Baťa ve Zlíně, jo, kdo chtějí integrovat zaměstnaneckou základnu v tom novém a zdánlivě velmi slíbném a obecnému tvaru. A to si vysvětlujete jako důsledek vlastně té válečné entropie? Ano, ano. Jednak té válečné entropie a jednak těch velkých problémů s fluktuací zaměstnanců po druhé světové válce. A firmy se mermo moci snažily přivázat zaměstnance k továrně.
a protože ta fluktuace byla enormní v té době. A takže jakékoliv zaměstnanecké benefity byly cestou, ale samozřejmě takhle luxusní domy, protože oni vlastně, představte si, že máte 3+1 s hotelovou obsluhou, jo, tak na tu dobu velmi luxusní domy a asi představovali jakýsi vrchol těch zaměstnaneckých benefitů. Tam jsme měli ještě jeden dotaz. Děkuji za přednášku. Já bych se chtěla zeptat, vlastně téma dnešní přednášky nějakým způsobem propojit do současného stavu, kdy se řeší čím dál tím víc environmentální otázky a do budoucna si myslím, že vlastně nebude taková možnost participovat právě z přínosu nebo z pohledu toho uživatele nebo respektive budoucího obyvatele toho domu. Myslíte si, že nějakým způsobem může společnost inklinovat zase k neuváženým nebo respektive neodborně vystavěným kolektivním domům nebo podobné architektuře? To není otázka na historika. Historik to neví. Samozřejmě, a troufnu si říct, že i dneska mnozí architekti navrhují pro ideálního uživatele. A možná uvědomit si, že ten uživatel není ideální, a to je možná cesta k řešení toho problému, té otázky, kterou jste položila. Ale omlouvám se, nejsem asi schopný na ně odpovědět. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat, myslíte, že to je jakoby důvod toho, proč jakoby veřejná společnost nebo jako obyčejný člověk ztratil důvěru v architekta? Jakože v dřívější době třeba, právě třeba v tom funkcionalismu, tak vždycky byla jako nějaká významná osobnost té architektuře, která jakoby měla vliv i jako na širší spektrum jako věcí. Což v dnešní době si myslím, že není tak, že se to tak jako neděje. Děkuji za otázku. Myslím si, že asi ano, pokud se na to podívám z historické perspektivy, to znamená před rokem 89. Jo. A že tomu je skutečně tak, jak říkáte, to znamená architekt jako ten profesionál, který lidi neposlouchá, začal být v jistý okamžik vnímány jako nepřítel, jo, jako osoba, které nelze důvěřovat. Samozřejmě málo kdo si uvědomil, že to není jenom architekt, ale že je to ekonom, urbanista, politik především. A vlastně všechny nešváry českých sídlišť a těch neustále nedokončených v té době před rokem 89 českých sídlišť byly zazlívány architektům. No, takže je možné, je pravděpodobné, že ta nedůvěra v toho architekta, jakožto strůjce toho neštěstí, které kolem nás je stále nedokončené neštěstí na českém sídlišti, tak je možné, že to nějakým způsobem přetrvává, jo, ten nezájem profesní diskurs a možná také jistá neúcta k tomu profesnímu diskurzu. Když ten profesní diskurs, jak jsem se snažil tady ilustrovat, se tak odtrhnul od veřejného mínění od 30. do 50. let, a tak silně nerespektoval to veřejné mínění, tak potom asi lze očekávat, že k tomu odbornému diskurzu architektonickému lidé získají nedůvěru. Jo. Budou vidět, že nenachází tam své vlastní problémy. No, takže asi ano, kdybych měl jednou větu odpovědět na tu vaši otázku. Děkuji. Poslední dotaz. Ten už není. Takže moc krát děkujeme. Děkuji.